Takže ahoj, dneska vás vítám u tohoto videa. Dneska to bude... Hadejte co? Ano, na šestka. Dlouho jsem ji nenatáčela. Co byste řekli? Jsem nemocná, že můžu jít do školy, takže... Chápete. Tak já kvůli tomu natáčím, no. Tak. My se vrhneme teda na to. Jo, já jsem tam sice nic nepostavil a chci to postavit s váma. Tak máme jenom 5 coinů. 150. Tady to už má. To. Takže mi teda... Jsem ve mikro, mám tady ty dva a... Jestli jste to všechno viděli. Pardon za tenhle zvuk, to nám dělá lednička. Ano, lednička bych řekla. No. No tak, tady to takhle vypadá, blablabla. Play test. Hele, zajedeme si s autíčkama. V prvním díle jsem vám ukazovala tu tajnou skříž. Ale teďka vyhrajeme, protože to chceme. Ne, to je ni. Tak. Ni. Dělej. Teďka. Ni. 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 Tak se koukejte dolů. Tam ve čtvrtém kole, tady když bude čtyřka, tak se koukejte sem dolů, tam bude ta díla, ta díra. Ale zatím jakoby, zatím se tam nekoukejte, protože je druhý, já vám to řeknu. Ale tam nepojedeme, ano? To jsme udělali v druhém díle. Pokud se ho neviděli, určitě se kouknete, dejte mi tam like. Dej mi taky na toto video, dejte like. Už se připravujte, už se koukejte na to. Ale... Nechci pořád nabourávat, jak to mám udělat? Chápu, musím takhle jezdit, ale ono je to tak těžký. Tak, už se koukejte dolů, už se koukejte dolů, dolů, tady na tuhle, na tenhle řádek. Koukejte se. No, já to nechci. Tak, teďka se koukejte, teďka. Koukejte se na dolní řádek, jak tam bude velká díra. Tam bude obří díra. No, promiňte, že to pořád pípá. Tak koukejte se dolů. Dolů, dolů. Tak pořád se koukejte dolů, pořád. Teďka to tam bude, teďka. Jo, vidíte, tady. Ale tam to nepojedem. Chceme dostat nějaký... To, pojďte. Goal. Stovku za to. Jen trošinku pustím. No, tak trošinku. A počkejte, já vám to dám. Proč já to mám hrozně zaslavený? Dobrá hudbička, ale úplně. Katalog. Takže máme 105 peněz. No, je to úplně nechci koupit, je to jenom na nic, jsou to jenom nějaký blbý dácky. Ale první všechno vykoupíme z tohohle, ne? Je to to, sovku. My máme zase jenom 5 korun, ale je to pro bezpečnost dětí. Uvidíte. Protože někdy tenhle to, ale já za to nemůžu. Takže, já nevím. Jdeme si zahrát zase ty autíčka.
Já se za chvilku vrátím, nechám vám tam tak jet. Nechám vám to tam tak jet. Já tady zatím nebudu kecat, ano? Takže už jsem zase zpátky, jenom jsem tady klikala, dostala jsem za to 200, nice. 200, počkej. Zjistíme si tak katalogu, kde jsem takový, máme 250, jo. Jo, ne 250, ale 205. Nice. Co pak si tady můžem objednat? 25 korun. Tady kačenky. To zase taky, toto taky, toto taky. Už to máme za všechno. Pardon. No se vám omlouvám, já úplně. Tak jak to mám, že to. Takže. Jdem sem, tam dáme duck. Ducky. Play test. Nice, 500. 500. 1100. Jo, 100, nice. Zatleskejte geniovi. 100, ne. Ni. Doprčit. No dobrý, zase jedna stovka. A já potřebuji sami 500. To je test. Můj 500, další 500. Za 1100. To je dobrý. Kick tab. Tak katalog určitě máme 300. Jo, 395, dobrý. Můžu si koupit Candy Cat? Hele, 125. Nechci. Jo, Candy Cat! Jo, Candy Cat. Nice. Takže místo tohohle. Můžu mě něčem vyhodit. Chci něco vyhodit. Je tam vysavač. Má krásný vysavač, tady vysavuje všechno. No to je den, já se jenom řeknu, kolik minut natáčím. Už 9 minut, takže. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, zanechte like, koment, odběr, aby já si musím zjistit,
jak se dává na nějaký místo Candycat. Candidate, Candycat, nevím, jak se mu říká. Takže, ahoj!